Šťastné a veselé Vánoce, dámy a pánové, a vítejte u další epizody Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to je vánoční speciál po několika letech a máme tu konečně po snad 3 letech znovu Let's Play z Clash Royale. Ještě než se na to dneska úplně pustíme, tak bych vám rád připomněl, že včera vyšel trailer na náš nejnovější minifilm Padouch vs. Padouch, což je úžasný minifilm, na kterém jsem dělal 2, možná i 3 roky a dal jsem na to opravdu srdíčko, takže běžte se na to prosím podívat. Ale pokud vás to nezajímá, tak už se jdeme vrhnout na ten Clash Royale Let's Play. Mimochodem, pokud vás zajímalo, na co je tady to cosplay, tak je to samozřejmě Clash Royale King. Ale bohužel jsem neměl černý vousy, takže jsem použil tady ty santovský bílý, který jsem našel doma ve skříni z nějakého nepoužitého videa. Vsadím se, že spousta z vás má plno otázek ohledně toho, jestli jsem Clash Royale hrál nebo nehrál, co jsem vůbec dělal, ty poslední 3 roky jsem to vůbec zapnul. A odpověď je ta, že jsem to občas hrál, občas ne, teď jsem to asi 1,5 roku zrovna nehrál, ale jinak předtím jo, a díky tomu se mi povedlo právě naspořádat přes 1 000 000 goldu, což je nejvíc goldu, co jsem kdy měl a samozřejmě všechno to dneska utratíme, kromě pár desítek tisíc, který si chci nechat, kdyby přišla třeba nějaká nová karta, kterou jsem si chtěl vylepšit, ale teda dost okecávání a jdeme se podívat, jaký karty si dneska vylepšíme, potom si zahrajeme rank nebo nějakou challenge a odemknem si novej skin na taverku, který je právě teďka vánoční, je to nějaký s Hawk Riderem, takže hodně se na to těším a bude to určitě dneska super epizoda. Tak jo, dámy a pánové, předtím než úplně začneme, tak si ještě otevřu tady tu česku, která mě vždycky úplně uchvátí, co v ní je. Mohli bychom dostat nějaký vánoční skin nebo nějakou tapetu, já nevím, co to je, banner to je. Takže jdem dát za to těch 100, nevím ani co to vůbec sakra je. Každopádně, vedna se otvírá a padlo nám určitě to nejvíc common. Nedělal jsem si to nejvíc common a samozřejmě, že to bylo to nejvíc common. Jako vždycky, každopádně můžeme si to dát místo té peky, třeba to bude vypadat o něco líp. No, úplně úžasný to není, ale nechám si to tam, ne, chcem to nechat. Kurňa. Samozřejmě jsem nehrál Clash Royale na počítači za ty poslední 3 roky, takže to ovládání je pro mě trošku jako zmatečný, ale jdem se teda podívat, mám tady samozřejmě, to se vám musím ukázat, mám tady nazbíraných strašně moc těch magic itemů, který právě použijeme při tom našem dnešním upgradingu. Mám tady i podle sebe napsaný lísteček s tím, co chci dneska upgradenout, takže jdeme se na to vrhnout. Podíváme se, co tady máme. Podle mě upřímně se nevyplatí dávat moc karet na 14, protože to stojí strašně moc goldu, stojí to 100 000 a radši bych dal něco na 13 a měl jsem to úplně maxlý. A já teďka vidím, že totálně šilhám, protože mi lezou tady ty vousy do pusy a už jsem popravdě sežral pár těch chlupů, takže si ty vousy dám asi takhle možná. Takže abych to dořekl s tou 14, tak já dneska nebudu upgradeovat tady nějaký svůj deck, co jsem používal na 14, protože podle mě se to upřímně nevyplatí, ale upgradeneme teda, pokud by nám zbyl nějaký gold navíc, tak samozřejmě to do toho vrazím, ale upgradeneme hlavně karty na 13. Takže první tady vidím třeba tohle Inferno Draka, takže toho za 75 000 upgradeneme, i když ho nehraju. By the way, přidali ty nový levely, nevím, jestli jste si toho všimli. Já jsem teďka level 48, maximálka je 50, takže uvidíme, jestli se dokážu dostat aspoň na ten level 49, protože za to je taky nějaká speciální česta. Nevím, kdo z vás sledoval všechny ty updaty, ale samozřejmě přidali nový česty, hrdiny, spoustu věcí, které jsou podle mě absolutně úžasné. Takže se máte určitě na co těšit při tomhle upgradingu. Chtěl jsem říct openingu, ale bohužel nemám žádný čestky. Tak jo, bohužel tady nemám wildcardy na hrdiny, jak bych si upgradenul i tu queenu. Ale jdeme teda dál, co jsme to chtěli upgradeovat. To tady mám teda napsaný, takže podíváme se. Začneme třeba rare kartama. Mám tady Earthquake, který jsem sbíral pomocí requestů snad 2 roky a furt jsem ho nestihl dozbírat, takže ho upgradenem. A ty karty, které nám budou přebývat, tak pak doplníme pomocí těch speciálních karet, které jsem samozřejmě zapomněl, jak se jmenujou. Wild karty jsou, že jo? Takže máme na 13 a můžeme mít ještě 300 zbývá, takže já to takhle tady doplním, ale upgradeovat to pak už nebudu. Tak, máme to jakoby na max, protože když to máte takhle na 13 maxi, tak za to pak dostáváte goldy, což je skvělý, protože stejně váš cíl je nakonec upgradenout všechny karty, takže podle mě se tady ta metoda prostě vyplatí nejvíc.
Tak jo, jdeme teda dál, co tady jsme chtěli ještě. Mušketýrku, kde pak ji máme tady někde, tady musí být. Tak, tady máme mušketýrku, takže ji upgradeneme, taky na co nejvíc to jde. Kromě teda 14. levelu. Tak, a level 12. A za 75 tisíc, ty my ty goldy mizí, už jsem určitě pod milion, že? Už mám jenom 800 tisíc, dámy a pánové, ajajaj. To je velice, velice smutný, tak jo. Ani nemám dost wildcard na to, abych to doplnil, takže ještě počkáme tady s tím, protože je tady ještě nějaká karta rare, kterou jsem chtěl upgradenout. A to jsou hoglini. Royal Hogs. A on si jim taky říká hoglini, že jo, občas. Tady dáme teda ty wildcardy, doplníme si to. Tak, upgradenem to. Takhle. Ano, 16 XPček, děkujeme. Tam, že nám fakt zbydou nějaký ty goldy, ale pomalu se plníme, počkat, 49, jsem 49, oh yeah, dámy a pánové, co za to dostanu? Ano, dostal jsem nějakou special chestku tady tu z té King's Journey, jestli jste neviděli, tak jsem postoval minulej rok, snad to bylo video, kde jsem otvíral všechny tady ty special chestky, který jsem zase zapomněl jejich jméno, ale v té době bylo jenom 14 levelů, teďka to prostě udělali, že je furt 14 levelů, nebo 14 těhle z těch, chtěl jsem říct Town Hall, ale je to těch 14 věží, ale je vlastně 50 levelů, prostě dostanete stejné rewardy, ale je prostě víc levelů. Dost okecávání, jdeme si otevřít tady tu čestku. Ty z vás, co hrajou Clash pravidelně, tak mě určitě můžete v komentářích opravit, když tady budu plácat kraviny. Jdem si otevřít, se dostaneme, no nic moc. A už dostáváme goldy i za Earthquake, takže skvělý, Royal Giant dostal novou profilovku, skvělý. Máme tady miniony, elixír golema, aspoň nějaký úplný dneska, aspoň ta jedna čestka, že jo. Fire Spirit, tři mušketýrky, Elektro Giant a bohužel to nebliká, takže nedostanu žádnou legendu. Je smůla, ale i tak, aspoň něco. Bowlera, děkujeme za něj, tak a tady jsme chtěli, že když mám tady 0 z 1250, tak se přesně hodí použít tady tu Book of Cards na rare karty a dáme si to na max najednou, prr, a krása, tyjo, dámy a pánové, to je úžasný, takže máme vlastně další kartu na max, nám to teda upgradely, ale to by mi fakt jako rychle došly goldy, kdybych upgradeoval na tu 14, takže podle mě je lepší to odložit. Dobrá, co tady máme dál, co jsme chtěli, tohle to jsou rare karty, jsou za náma, chci teďka upgradenout ještě ty epic karty, k těm se taky musíme dostat. Já jsem tady sbíral po těch Epic Sundays ten drill, takže ten upgrademe jako první. Mám ho tady na 10, takže uvidíme, kolik nás to bude stát. To bude aspoň zase 200k nebo nějak tak. Tyjo. Dobrý, další level na 12, můžeme i na 13. A uvidíme, jestli budeme doplňovat pomocí těch epic karet, těch epic wild cards. Chybí nám... Mám na to samozřejmě, mám 202 z 200, což zjevně nefunguje úplně matematicky, ale v Clash Royale to funguje. By the way, kolik potřebuju na... tak to nesplníme, dneska se na 50 určitě nedostanu, ale nevadí. Jdeme teda ještě, já jsem chtěl se podívat na, co tady máme, Electro Gianta. Takže na něho se teďka podíváme, kdo tady máme tady, což je taková ta nová no skill karta a přesně proto bych ji rád hrál, že jo, když už nehraju elity. Takže do ní nacpeme teďka všechny ty wild karty a uvidíme, jak daleko nás to dostane. Takže jsme teďka na 11. Potom tady máme 12, krása. Tady to upgradeování bude docela dlouhý, doufám, že mi fakt nedojdu ty peníze, aby se nestalo, že něco jsem chtěl upgradenout, mám jenom půl mega, dámy a pánové, už mám jenom půl mega. A potom jsem zjistil, že vlastně peníze nemám, tak jo. Dáme tam 100 wild karet a tím mi v podstatě došli. Upgradeneme ho teda ještě asi jednou, na tu 13, ať se dá hrát. Krása. Jinak dámy a pánové, co říkáte vůbec na ty hrdiny a na ty jejich ability? Podle mě teďka ten novej Monk, sice v tu dobu, když se na to díváte, tak Monk není úplně novej, tak je strašně OP, protože dokáže, že jo, reflektit, cokoliv na ně hodíte, zpátky na taverku, třeba ten Goblin Barrel, jak ukazovali, nějaký TTV Royal nebo tak, prostě podle mě teďka přidávají docela úžasný karty toho Phoenixe novýho, toho mám taky, ale jenom na jedničku a jakože pokud nevíte, co to dělá, tak potom, co umře, tak se z vajíčka zrodí vlastně novej, což je úplně šílený. Když se podíváme na to, jak to tady je, spavne z něj vajíčko a najednou
Boom novej. Trošičku OP, vím, že jako komunita byla trošičku nasraná, že je to OP, ale já jsem to moc nehrál poslední dobou, takže mi to bylo úplně jedno. Tak jo, jdeme zpátky k upgradingu. Máme tady ještě něco epického, co jsme chtěli upgradenout, vlastně asi ne. Teď se podíváme na common karty, to jsem chtěl upgradenout tady ty Royal Recruits, protože to je taky docela no skill, takže přesně pro mě. I když docela mě baví od té doby, co vyšly, tak mě vždycky bavilo je hrát, tak proto je asi upgradeu spíš. Dáme tady wildcardy na ně. Super. 75 tisíc, ale dáme to za to, protože na 12 to je fakt nehratelný. 13 podle mě jako vždycky nějak jde, pokud nejste nějak v těch top 200 nebo tak. Ale 12 je fakt už málo dneska, když už to není ani že jo, druhý nejlepší level. Tak jo, potom tu máme ještě jednu common kartu, kterou jsem chtěl upgradenout, protože ji taky strašně rád hraju, což jsou tady ty Raskalové. Ty už jsou sice ve hře trošku dlouho, ale vidíte jakoby, že jakmile ta karta není tady od začátku, v podstatě taky nemám nazbíranou na max, protože těch common karet potřebujete fakt sakra hodně. Zvlášť potom upgradeu, že jo, na tu 14. Takže máme už jenom 300 tisíc, dáme pánové. A bude mít ještě méně, protože to teďka to upgradeu na tu 13. taky. Krása, a my vlastně dostáváme, já to úplně zapomínám, že dostáváme i tady ty druhý body, tady těch 56 tisíc mám těch zlatých pointů, za který pokud nevíte, pokud se ten update myslí, tak si za to můžete v podstatě upgradeovat skiny na ty karty. Kurňa, tady jsem teďka jsem to skipnul, třeba Pekka má tady žlutý meč a žlutý brnění nebo tak, prostě docela dobrá věc k ničemu, ale je to taková kozmetická dobrá věc pro lidi, kteří dřív byli max, dneska už nejsou, sice jsem nikdy nebyl vlastně max, ale měl jsem max light deck, než přidali tu pitomou 14, že jo. No jo, teďka podíváme se, co tady máme dál, máme ještě 200 tisíc, říkal jsem, že pár desítek tisíc si chci nechat, takže ještě můžeme udělat nějaký upgradey a podíváme se, co přesně za ty upgradey bych rád udělal. Třeba skeleton, bude mi to stačit, budu 50 a potom potřebovat 100? No, já si myslím, že poslední upgrade by mohl být právě ten skeleton, protože tady to upgradenu a teďka sice nemám dost karet, ale jestli tam doplníme pomocí tady těch wild karet. Tak, a on vlastně potom bude moct být rovnou na max, tyjo, to bude geniální. Tady dáme upgrade a můžeme do něj rovnou nasypat tu knížku epickou nebo do Electro Gianta. Asi Electro Giant je lepší. Takže to asi nasypeme do něj. A vlastně jsem chtěl nasypat ještě ty legendární wild karty do něčeho. Takže to taky uděláme. Tady dáme Book of Cards. A bum. Electro Giant je na max. I ten mi, když to přidali, tak jsem jako fakt koukal. Protože to je strašně OP. Tak jo. Podíváme se na to ještě. Co nám teda zbývá. Já mám pocit, že tu common knížku jsem taky nepoužil, že jo? Ne, tu jsem taky nepoužil, takže já zvěděla comment knížka a tady ty blbosti všechny ještě jsem chtěl na něco hodit. Takže podíváme se, mám tady, myslím, že na tohle Inferno Draka jsem chtěl dát tady ty wildcardy, protože budu mít skoro na max, že jo? Což je skvělý a pak za to budu stávat goldy, což je úplně to nejlepší, protože jak vidíte, i když jsem měl přes milion goldů, což je úplně šílený, dřív byl dokonce limit milion goldů, teďka je to zvednutý, myslím si, že na 5 milionů, ano, přesně tak, tak v podstatě už bych ani nemohl dostávat goldy, což je jako insane. Jo, máme tady vlastně ty Royal Recruity a ještě tady ty Raskaly, takže do Raskalu dáme tady Book of Cards, ať jsou hezky na max, bez upgradeu teda, krása, ty jo. A tady k těm Royal Recruitům dáme zase tyhle ty wildcardy, ty sice nedají na max, ale dostaneme se sakra blízko, což už je taky skvělý. Tak jo, ještě tady máme něco, co jsem zapomněl, máme ještě pár těch rare karet, který vlastně nemůže, štve mě strašně, že to nemůžete používat na karty, který nemáte, jakoby upgradely, že jo. Takže občas vám to přebejvá. Takže asi tady ty rare věci si necháme, tady ty epic kartičky, co mi zbyly taky. A myslím si, že už všichni čekáte na to, než se pustím do nějaký bitvy po těch 3 letech, jestli mi to vůbec bude. Jak říkám, hrál jsem to mezi tím, takže nejsem úplný noob, ale v podstatě to nehru. Hele, dostanu tady dalších 20 tady těch věciček jsem dostal.
jak se to sakra jmenuje, nějaký bannery, že jo. Takže si jdem unlocknout tady další věcičku z bannerboxu a doufám, že padne něco tady z těch high chance věcí, teda extremely rare věcí. Protože bych měl dostat třeba toho Kinga, když jsem já sám King dneska, tak by to bylo docela jako matchující, docela by to fungovalo. Tak jo, jde na to a... Ty vole. Klašedář se ze mě dneska střílí, protože děkuji za dalšího Juice Spirita. Jeden zjevně byl málo, můžeme tady dostat jako jinýho, třeba mi to ale bude líp ladit, podíváme se, co, s čím si můžeme nakombit. Nakompy, tady máme tyhle, to nechcem. Tady máme tady modrou, nemáme tady modrou, máme tady tyhle ty herničky, to si tam můžeme klidně na save. No to je krása, no, humus. No máme tady nějakou challenge, tu si chci samozřejmě zahrát, protože tam jsou taky tady ty banner věcičky, ale bohužel jich dostaneme jenom 80, takže vlastně si za to už dneska nic nekoupím. A potom samozřejmě tady jsou nějak jako dva ledery, to jsem do dneška nepochopil, protože jsem to ještě nehrál, jo, zase upřímně. A jeden je tady to Path of Legends, za kterým se někam dostáváte tady. Nevím, co to jako znamená, jestli toto je jako pravej rank. A tady zase jenom sbíráte trofeje v tom druhém. Jo, ale to mi přijde jako normální rank, co to bylo předtím. Ale úplně jsem to nepochopil, nebo si to nepamatuju z té TV Royale, když to oznamovali. Každopádně vrhneme si, asi dáme si bitvu tady. A pak si dáme i bitvu tady a uvidíme, co bude těžší a potom se vrhneme asi do té challenge. Každopádně potřebujem, myslím si, že 5 crownek, ano, 5 crownek na to, abych si unlocknul, jak vidíte, že jsem to nehrál tuhle sezonu, tady ten skin, pokud se to nehráli ani vy, tak určitě si tu hru zapněte, odehrajte si jenom 5 crownek a dostanete tady ten epický skin s Hawk Riderem vánoční. Nikdy nic takového free nebylo podle mě, nebo si to aspoň nepamatuju. Tak jo. Fakt už teďka dost keců, jdem se na to vrhnout, dám battle a doufám, že to nepohraju kvůli tomu, že hraju na myši. Takže můj response time, ty je, co to má týpek za dobrý za skin, a týpek už má dokonce i skin s tím Hawkeyem, tak jo. Počkáme si, co udělá, to je klasická metoda k výhře a je to jenom 13, takže možná bychom mohli i vyhrát naší první bitvu, uvidíme. Nechce startovat, takže my startem, aha, tak samozřejmě jsme startli všichni najednou, kurňa. Dobrý, aha, možná jsem to měl šípnout dřív. Tak, okay, dali jsme nějaký damage, on dal víc damage, sakra. Připravíme si zap. On to zapnul sám, ale Prince by měl dát jeden hit. Skvěle, takže náš cíl samozřejmě tady s tím deckem, když hrajeme Elixir Collector, je placenout Elixir Collector co nejdřív, aby jsme se začali dostávat do Elixirové výhody. Dáme ho takhle sem za naší pravou taverku. Budem doufat, že nemá raketu nebo tak něco. Vypadá to, že ne. Má fireball, což je v klidu. A já nevím, jestli na to mám jít. Myslím si, že bych měl ještě počkat s tím golemem upřímně. Protože ještě nejsme v takový výhodě. On si myslí, že bych asi pushoval s tím golemem, takže tam dal Hawkridera na protipush. Přidajme si zase zap, jestli tam dá nějakou skarmu nebo něco takového. On má toho pitomýho. Bombra, já ho asi nechám bejt tentokrát. Tady si budeme muset dát pozor na toho baby draka. Já si myslím, že teďka, jakmile uvidí kolektor, tak se pokusí nějak pushovat, zase hogem pravděpodobně, pokud to upcycloval. Ale uvidíme. Tentokrát bude už double elixir za 20 sekund, takže já už se do toho pustím. Jinak mimochodem skvělá change toho elixir kolektoru v těch balance changes, sice už je to tak rok starý, ale pokud se zničí, tak stejně dostanete ten elixír, ajajajajajaj. Teď mi to týpek dobře zkazil, odhad, že budu chtít pushovat. A ten Ramrider mi asi docela zničí taverku, ale zase to zpomaluje golema, což znamená, že pravděpodobně budem moct udělat větší push, než bychom jinak byli schopní. A teď jde o všechno, dámy a pánové. Já se bojím, že to fireball, ne, že jo? Samozřejmě, on si ten fireball pravděpodobně chce šetřit na to, a nemohu dodělat tu moji taverku. Já tam hodím šípy, tady. Tak, krása. Druhý golem. Doufám, že to neudefuje. Teď si vyvejstil ten fireball. Dáme tam nightwitchku. Tesla jeho druhá už je skoro dead. Myslím si, že tam přehodím prince, tak nebude mít šanci, ale uvidíme. Potřebovali jsme další šípy na toho bombra, ale tam se asi nestihne prosekovat. Já tam budu házet cokoliv.
abych budu zkusit pokusit se dopušovat. Dáme tam tady šípy, pojď princi, princ to dodělal, ale jeho fireball to asi dorovná, dámy a pánové, ano, dorovnal to, já jsem dám rychle druhý elixir kolektor, nemyslím si, že to pušne princ na max, uvidíme, možná že jo, musíme to zapnout, a to byla osudová chyba. You're right. Možná jsem to měl chtít zkusit zapnout dřív, tady dáme takhle golema, což je možná nejvíc retardovaný play, který jsem mohl udělat. You're right again. Proč se teďka pokusí to pušnout totálně, já nemám v tomhle deku žádnou budovu. Já jsem to právě zkazil, dámy a panové. Já jsem to zkazil. No, nedá se nic dělat. Mohli jsme to vyhrát, kdybych to zapnul třeba dřív. Každopádně máme aspoň jednu kramku, potřebujeme dneska 5 někdy získat. A teď jsem naštvený, pane. Teď jsem naštvený, že jsem prohrál. Dáme si druhou bitvu. Tady v tom ranku, protože si myslím, že tentokrát mám šanci vyhrát, už vím o co jde, takže jdeme, myslel jsem teďka, že na mě někdo mluví za dveřma, jdeme na to, jdeme na další bitvu. Tak jo, týpek má zase epický skin, všichni s tím flexejte a všichni flexejte, s tím už mě fakt to nebaví. Tak jo, já tady dám mega miniona, protože nemůžu nic moc jako dělat, možná to byl taky hloupý play, ale dáme sem elixír kolektor, on hraje Graveyard Freeze. Já to musím zapnout. Nehraje Graveyard Freeze, nebo možná ten Freeze nepoužil samozřejmě. A už zase prohráváme Jejda. Jejda. A týpek je tentokrát 14, takže to bude mít ještě těžší než minule. Pokud prohraju tady tu druhou bitvu, tak už budu fakt naštvaný, ale co se dá dělat? Teď jsem vyvejstil ten jeden elixír. No jo, no. Občas dělat chyby se musí. Tak víte co? Budeme tohle to ignorovat. Budeme tohle to ignorovat a jdeme rovnou push na jeho taverku. Tohle to bude insane, dáme pánové. Já sem dám mega miniona. Tak. Tak uvidíme, co se tady stane. Já sem dám arrows, takhle už. Preventivně. Budem doufat, že to dá aspoň nějaký damage, ale vypadá to, že ne. Vypadá to, že jsem to úplně zkazil, Jejda. A on teďka bude moct dát, že jo, ještě protipuš s tím Mega Knightem a totálně nás odrovnat. Nebo dát vlastně ten Graveyard. Nebo Poison, to je ještě lepší, samozřejmě ještě Poison. Ale sakra. Neo tak. Zkusíme samozřejmě ještě jeden push. Uvidíme, co on bude proti tomu dělat. A bude mít za chvíli double elixír, takže třeba bude mít šanci ho nějak sundat teďka, překvapit ho. Ale myslím si, že on když bude jenom defovat, tak nemůže nic zkazit v podstatě. Zkusíme udělat tady takový double push, takový secret na druhé straně. Třeba to nebude čekat. Tak, pojď princi! A on má to tornádo. Já si myslím, dámy a pánové, že tohle to už nemáme šanci otočit. Dáme sem prince na druhou stranu. Ten kdyby tajně prošel, tak by to mohlo být. Ale myslím si, že tajně neprojde. Čka, dáme tam šípy. Já tam hodil toho Mega Knighta. Ty, já už málem tajně prošel, ale pravděpodobně mě jenom trošku teaseoval. Dáme mu good game. A zkusíme teďka druhou bitvu v tom jiném ledru a uvidíme, čem to bude jiný. Uvidíme, co se děje tady v tomhle, tady jsme splnili nějaký quest, děkujeme za 10 expů, v podstatě díky za nic a jdeme se podívat do tady té arény, v čem to bude jiný a třeba to bude lehčí a aspoň vyhraju. Nebo dneska ne. Tyjo, jenom 11, tak jestli fakt jako prohrou proti 11, aha. Tak počkat, já jsem taky 11, ale to není fair. Já mám být pay to win. Tohle je nějaký asi jako fairovej ledr, koukám. Tak Mega Knight naštěstí se nedod naší taverky. Dáme tady Mega Minona na jeho Mega Knighta. Že v podstatě možná vám to vylevlí deck, když hrajete tady v té aréně. Aby to bylo jako víc o skillu, což by dávalo smysl, což by bylo absolutně skvělý určitě. Dáme takhle sem. Prince možná jsem měla doleva, ale takhle podle mě si bude muset vybrat, co bude defovat. Jestli to teda... Ne, nevzdal to.
ale teďka se nám to podařilo mnohem líp než v té druhé aréně, takže asi fakt tady hrajou horší hráči, nebo jsem se záhadně zlepšil za těch 30 sekund, co jsem byl v menu. Tady dáme šípy na tohle pitomce. Chce nám dát dva hity, ale je to docela nic oproti tomu, co jsme dali my. A dáme si tady elixír kolektor, až nám se dobije a bude moct udělat nějaký obrovský push a totálně ho zničit. Potřebujeme ještě 4 kramky, takže vlastně jeden vin nám nestačí k tomu, aby jsme furt měli ten skin. Takže, no, nevadí. Počkáme si. Tak jo, pojď, jsem tady golema. A já furt nevím, co on dělá, možná, že to fakt vzdal, protože pokud to nevzdal, tak je fakt jako tak v 10 elixirový nevýhodě, což znamená, že jsme vyhráli tak či tak. Tak jo, já zkusím sem dát tak na prince. Jestli to vzdal, tak to nebude defovat. Nedefuje to tak, že jsme vyhráli. Oh yeah, donutili jsme oponenta se vzdát. Vypadá to, že tenhle ledr je fakt jako lehčí verze toho normálního ledru. Dáme tady queenu a good game a máme 3 kránky, dostali jsme golden česku, super tyjo. A dostal jsem dokonce tady mastery, nějaký karty, elixir kolektoru, tak jo, děkuji. To je by the way taky důvod, tady ty masteries, proč jsem měl tolik goldu, protože že jo, prostě když hrajete kartu, tak za to dostáváte gold. Skoro se to nenačítá zpětně, protože to bych měl asi třeba 5 milionů, že jo. Protože jsem už asi hrál všechny za celý ty, chtěl jsem říct 4 roky, ale ono už je to snad 6, co je ta hra venku, tak jsem odehrál všechny ty karty strašně moc krát, takže bych pravděpodobně dostal všechny rewardy, ale ono se to načítá až od doby, co vznikl ten update, takže jsem dostal jenom pár stovek tisíc, což jako je taky dost, ale. Tak jo, toto to bylo teda hodně easy, takže to už rád nebudem, protože jo, chcem nějakou challenge. Tak jo, jdeme teďka zkusit doslova challenge, což je tady ta Let It Snow. A teď koukám jenom na viny, takže pravděpodobně taky bude hodně easy. Přečteme si rychle, o čem to je, protože já nemám tušení. Pravděpodobně na nás budou padat koule, ale uděláme se snowballs will frequently rain down and both sides of the area. Ano, přesně tak, budou na nás padat koule. Musíme se vyhnout tím, že budeme dávat útoky ve správný čas. A proč je tady to challenge, tak vím, že mi to vylevlí karty, že jo, na max, na tu 11, takže můžeme klidně zkusit nějaký jiný deck, než co jsem hrál doteď. Tady si máme takhle 5 a já vím, že si můžu tam skopírovat nějaký deck, takže se podíváme, kdo je, už jsem myslel, že se to nenačte, kdo je nejlepší hráč na světě, to tady ten nějaký Ryan, takže skopírujem si jeho deck, cože? Aha, tak jeho deck si neskopírujeme, protože tam má jenom Spirita, zvláštní. Dáme si tady Kanekio, který je druhý. A ten už tam něco má a tady ten deck se mi opravdu vůbec nelíbí. A dáme si ho, teď se ukáže, jestli můj skill bude stačit na to, abych vyhrál i s deckem, který neumím používat. Takže máme tady raketu, Inferno. No, bude to zajímavý, doufám, že mi to fakt vylevlí na tu 11, aspoň protože tady mám 10 a 10 a 10. A jdem na to. Myslím, že skeletoni jsou zase 4, jedno z mých prvních videí bylo, že přidali čtvrtýho skeletona a potom asi za měsíc zase odstranili. Tak uvidíme, jestli skeletoni teďka budou OP, když jsou zase 4, no myslím, že jsou 4. Ty jo, tak to bylo. What the hell? Tak jo, máme tady hrdinu. Skeleton Kinga, který spawnuje skeletony, to víme moc dobře. A vypadá to, že schoří s tím Infernem, wow, jako absolutně zatím nemám tušení, kdy se, oh shit. Jdem na to hodit raketu. Mám ten skin s tím goblinem, co na tom lítá, že je skvělý, dobrý, tak jo, teďka koukám, že tady byly snowbally, jenom by to chtělo dobře natajmovat, teďka bych přesně dal ten atak, ale zrovna jsem neměl elixír. Dáme elektrospirita, a dodžne nějaký ty gobliny. Jinak Goblin Gang vlastně už má taky 6 membrů, konečně to je zpátky, jak to bylo kdysi dávno. A já myslím, že bych měl začít něco útočit, takže dáme tady minera na jeho taverku. Uvidíme, jestli to nějaký damage. Něco to dělá, ale akorát si nás přitáhnul, nepřitáhnul na hlavní, možná ty koule mu to nějak zkazily. Ale uvidíme. Dáme tady znova skeletony.
A jak potřeboval nejlépe, aby dal něco takhle dozadu, a mohl se mu to raketnout. Protože teďka jako nemám úplně co moc dělat. Naštěstí tohle se neplatí tady. Tak dáme tady raketu na tady ty hajzly. A budeme teďka doufat, že nebude mít dost elixíru na to, aby nás tady sundal. Ježišmarja. Mám tady potřeba druhého rekruta. Rychle, pomoct nám. Super. Tady ta abilita už by mu pomoc ani neměla, protože těch skeletonů to nespavne tolik, že? Dobrý. Takže furt vyhráváme. Tohle to bude docela zajímavá bitva, protože... Tyjo. Jsou skeletony 4? Ne, jsou furt jenom 3. Tak nevím, co mě poblblo, tyjo. Prediknul moje skeletony. A knockback funguje na kanon? Huh? To jsem myslel, že ani nefunguje, ale možná se pletu. Tak jo, každopádně vyhráváme raketnému, zase tohle to už je double elixír, rychle raketo. Rychle, možná ho nestihnem, asi ho nestihnem. Stihli jsme ho, super. Tak jo, dáme sem Inferno Tower. Royal Delivery. Tady potřebuji nějak zkontrolovat toho Magic Archera. Pěkný hnus. A dáme mu tady na druhou towerku, ať ho trošku distractnem. Ježíš, zase ty snowbole, jako ty snowbole jsou úplně random, dáme pane, to jsou úplně random. Přijde, že je jako ultra těžký to counterovat jakkoliv. A určitě tady nebudu počítat sekundy, jako kolikrát se, za jak dlouho se spavne, kdy. Další wave. Ježíš, ten Magic Arch nás sype. Ten nás sype, dáme pánové. To je hrůza. Já budu muset něco dělat. Já budu muset něco začít dělat. Minere, prosím, napušuj to. Dobrý, Magic Archer chcípnul. Dáme sem raketu. Možná budeme potřebovat potom už jenom jednu. A možná bychom to mohli teoreticky, ten deck je právě stavěný na to, aby se to rychle obtočilo, že jo? Takže to rychle sem takhle naklikáme. Dobrý, dobrý, dobrý. 6 elixíru, 6 elixíru, pojď raketo, raketo, raketo. Ne, ne. Lock. Dobrý, koule vlastně, aha, tak jsem myslel, že raketa ubírá víc, ne, to je podvod, já jsem zvyklý z ranku, že raketa ubírá o hodně víc, ježiši, taková zbytečná prohra, dáme pánové, dáme si tady ty snowbally ještě jednou, ale s nějakým lepším deckem, tady ten deck je takovej hrozný cycle rakety, který fakt neumím hrát, dáme si teda ještě jednu bitvu v té Snowball Challenge a potom půjdeme zpátky na rank, na tady ten rank, který je podle mě ten pravý rank a zkusíme tam vyhrát aspoň jednu bitvu dneska, protože to bych si odpustil, abych nevyhrál na ranku jednu bitvu v tomhle tom úžasným vánočním videu. Tak jo, jdeme se podívat ještě jednou, zkopírujeme nějaký deck jiný na leaderboardu. Třeba toho týpka předtím, tentokrát si vyberu nějaký, který se mi líbí. Toto vypadá jako podobná varianta toho prvního. Vyjáme se na toho dalšího týpečka tady. Když všichni hrajou takový hnusy, tyjo, to je hruza. A dobrá, nebudu tady komplejnovat. Dáme si tady ten deck do tady toho decku. Pastnem to sem. Mortar jsem teda nehrál sakra dlouho, ale třeba to nějak vymyslíme. Tak jo, jdem proti tady nějakýmu asi Číňanovi a ani se nepopřál strašně dlouho good luck. A možná k tomu je důvod. Dobře mě sype hned na začátku, naštěstí ta kůle ho zpomalila. Tak, a stejně dál jeden hajzl. Tak jo, já to využiju tady hnedka, dáme tady Mortar. Gobliny jsou 4 vlastně, o, tak. Tyjo, toto jsem zapomněl. Zase koule, dobrý, tyjo, Mortar se bohužel nestihl zaměřit tady na to, dáme se Mighty Minera, tak pojď, krása, ten bohužel nevydrží tu banditku určitě, nebo jo, málem, já tady musím dát mušketýrku, pokud nechci žádný damage, a máme málo elixíru, takže budeme muset šetřit, máme tady i Hoga, takže tentokrát pushovat by neměl problém, když budu chtít. Ani jeden hit, sakra. Já vždycky zapomenu, že se spavnou ty koule. Oh shit. Teď jsem to zkazil, dámy a pánové, ale ještě není všemu konec. Třeba to nějak otočíme ještě. Musíme Ice Spiritem nějak nalákat. Aha, tak to nevyšlo.
to vůbec nevyšlo. Tak jo. Dáme, budeme trošku hrát pomalejc, dáme si sem mušketýrku dozadu. A uvidíme, jak on zareaguje. Dáme si sem takhle mortar. Budeme hrát trošičku víc defenzivnic. Tak, se ukaž, hajzle. Takhle, takhle, pojď. Mighty Miner má strašně velký damage, funguje v podstatě jako Inferno Drag. Takže by to mělo rozsekat. Jo, teď jsme podle mě velký elixir vyhodit, takže je čas to využít. Ty proč má takový hnusy v tom deku. Ježiš, já jsem ten Earthquake misnul, ale tentokrát jsme mu něco napušovali aspoň. Myslím, že hrát defenzivně se velice vyplácí. Tyve, tady to bude hodně těsný. Na toho hoga něco, yes. Když nebudu nechávat ty hogy procházet, dámy a pánové, tak třeba dám nějaký damage. Oh shit. To snad ne, my jsme potřebovali rychle novýho toho Mighty Minera a já ho nemám. Já ho nemám. Dobrý, budem doufat, že bude na tady ten Mighty Minere! Save mě všechno, prosím. Kurňa. Dobrý, hog jde naštěstí na ten mortar. Bych ani nečekal. A my vyšlem našeho vlastního hoga. Potřebujeme Earthquake proti tomu hnusnému Wizardovi, který ho tam určitě placene. Dáme tady další mortar. Ty vole. Tohle bude napínavý. Tohle to bude napínavý. Já se, proč jsem placenul toho Ice Spirita tam? Můžeme to někdo vysvětlit. Oh, on má ještě golema. Oh shit. Pomozte mi někdo? Pomozte mi někdo? Já se bojím, že když tam hodně ten Earthquake, tak zase to nebude stačit. Ne! Zas o takovej kousek, dáma pánové. To snad není možný. To snad není možný. Já nejsem schopný dneska vyhrát nic. Nejsem dneska schopný vyhrát nic. Tak máme krávnek. 4 z 5. OK. Tak jo. Poslední bitva. Tentokrát si dáme rank a musíme to vyhrát, ten pravý rank. Jestli to bude jediná bitva, kterou jsem dneska vyhrál, tady v tom ranku, co vlastně není rank, tak to bude hodně smutný. A bude to znamenat, že budu muset trošku víc trénovat ten Royal, že opravdu jsem na to dost kašlal a je to vidět. Tak jo, jdeme na to, jdeme na, doufejme, že poslední bitvu, protože rád bych už si unlocknul ten skin a vyhrál rank. Musíme hrát víc defenzivně, to je věc, kterou jsem se naučil v minulý... Týpek začíná velice zajímavě v minulý bitvě. Počkáme si, jak Goblin Gang projde. Chtěl by to placenout, že jo, ten náš kolektor. Tady takhle dáme prince. Dokrát se budu fakt soustředit šíleně, aby jsme měli šanci to vyhrát. Prince by měl projít, takže udělá dost velký damage, koukám, tyjo. My actually vyhráváme. A nesmí to zakřiknout. Teďka nám dá aspoň 2-3 hity, ale zasáme tam na jedvičku, na kterou je ten Wizard krásný counter. Samozřejmě musíme přihodit ještě Mega Miniona. Tě, teď jsem měl luck, dámy a pánové, teď jsem měl luck na počítači. Já si tam placenu o něco později, což je škoda. Protože ten Wizard nemusel dát ten damage, ale aspoň teďka zase dal damage náš Mega Minion, který ho nechal projít a ani neničí náš Elixir kolektor. Což mohla být podle mě osudová chyba jeho. Uvidíme, jestli šípy budou stačit, vypadá to, že asi ne, takže já tam přihodím ještě tohle. A bude mít na druhý elixír kolektor. Koukám, že on teďka napušoval taky sakra hodně. Takže uvidíme, co stane. Dáme. Zap. Vysnul se jednoho sklena, uvidíme, jestli projde. Vypadá to, že prošel, dáme vám, prošel, oh je. Yeah. Tak on má nějakého toho hoga, myslím, nevím, jestli takovýho, ne? Tak dáme sem Goblin Gang. Šípy už je zbytečný používat. Má hoga, ale pušuje tady druhou stranu. OK. OK, fére. A je double elixír, je double elixír a je... Není overtime, ale je double elixír, vlastně jsem chtěl říct. Tak jo.
Dobrý, Wizard je zaměřený na golema. Přihodíme tam ještě tady toho prince. Že bychom... Ne, rychle, zap. Pojď, princi, ukaž, co v tobě je. Druhá taverka je dole, dámy a pánové, druhá taverka je dole. Já se vážně zlepšuju, jak začínám hrát. Kdo by to čekal, dámy a pánové, kdo by to čekal? Tady to byl určitě ne moc pro play. Tu levou taverku musím nechat. Bude ničit i náš kolektor, což je trošku smutný. Tyhle. Ale jako pozor tady, jo. A jsme to ještě neprojeli třeba. Myslím si, že už taková šance není, ale stejně si budeme dávat pozor. Dáme sem takhle najdvičku. Dáme sem elixír kolektor takhle. Kdyby chtěl, že ho projít s tím hogem, tak už fakt nemůže. A my jsme vyhráli ledr bitvu, normální ledr bitvu, takže to je skvělý. A máme tím pádem tady ten skin. A já si myslím, že je čas ještě na jednu bitvu. Já si myslím, že je čas ještě na jednu úplně poslední bitvu, protože musím si zahrát nějakou hru s tím skinem, že jo. Tak jo, dostali jsme raketu, dostali jsme tady tohle mě zajímá hlavně ten skin, oh yeah, thank you. Dáme si ho tady, ten si hnedka equipnem. A chceme to samozřejmě vidět v té bitvě, jak to vypadá i z té druhé strany. Takže dáme si ho a dáme si tady ještě jednou nějaký jeden deck, který bude lepší než ty první dva. A vzhledem tomu, že jsem že ho vyhrál, tohle jsem vyhrál aspoň jednou, tak aspoň jeden win v challenge dáme. Tak jo, dámy a pánové, našel jsem tady týpečka, co má deck, který mě hodně zaujal, protože v něm i ten Phoenix. A i když ho pravděpodobně nebudu umět hrát, protože s tím Phoenixem jsem nehrál ani jednu hru v životě, tak si to zahrajem, protože mě to bude bavit. Plus je tam tady ten skeleton, který má samozřejmě tu special ability, že samone ještě skeletony, je tam graveyard, že samone skeletony, je tam tombstone, co samone skeletony, takže toto to bude úplně epický. A jsem zvědavý, jak to dopadne. Jdem teda hrát tady tu Snowball Challenge. Ono je dost možný, že ty decky z toho ledru nefungují ty Snowball Challenge, ale... Who cares, jdem na to. Co na ty snowbally budou jako docela zabíjet ty skeletony pravděpodobně, ale... Tak uvidíme. Tyjo, ten skin vypadá dost dobře. Počkáme si udělat oponent, možná čekal na tohle. A on má toho manka, který ale měl by být už nerfnutý, takže doufejme, že nebude tak OP, jak lidi říkali, že? Tak dáme sem toho Phoenixe na tohle. Tak. Dáme tady šípy na tohle. Phoenix by se měl respawnout. Dal jsem abilitu týpečka. Tak, dobrý. Dáme tady snowball na tyhle. A zatím jsme v podstatě nedali žádný damage, on nedal tak žádný damage, je to 1-1. Bohužel, když umře Phoenix po druhý, tak už se nerespawnuje. Ať se děje, co se děje. Dáme tady 4 gobliny na Magic Archera, stejně dá nějaký hit samozřejmě. S tím se asi nedalo nic udělat. A teďka dáme zapíst tady dozadu. A uvidíme, co bude dělat. Dává manka sem. Takže já tentokrát, chtěl by to počkat na ty koule, ale nevím, kdy přijdou. Takže jo, teďka. Dáme sem graveyard a uvidíme fakt, co se stane. Já sem dám ten snowball na tyhle ještě. Což možná bylo zbytečný. Uvidíme, co dělá ten mank. Goblini by ho měli docela sundat, když nedá tu abilitu. Tady prince by měl umřít a zatím je to docela vyrovnaný, takzvaně se oťukáváme s oponentem. Well played, mu napíšem. A já se fakt budu soustředit, protože tady chci ten jeden win, aspoň v každý z těch jakoby kategorií, co tu máme dneska. Dobrý, tak jo, jdem tady. Tyjo, mám pocit, že ty koule jsou furt častější a častější. A on má, tyjo, on má... To je v podstatě náš jako ultimátní counter tady to, že já si nejsem jistý, jestli budeme moct proti tomu něco dělat. Ale Phoenix má být OP, tak něco dělej, dobrý. Phoenix se oživí dokonce a máme tady druhého Phoenixe. Tyjo, teďka to je docela dobrý mes tady.
Dáme tady snobu na tohle. Jednoho jsem misnul. Vidíte, už se neoživil. Dáme tady Skeleton Kinga. Tady dáme toto. Tyjo. Je to fakt mes tady, tyjo, dáme pánové, je to fakt mes. Dobrý, Skeleton King abilita. Udělej něco, prosím. Něco udělej. Tyjo, teď mě tady zničil dost dobře. Já si myslím, že to zase projedem, dáme pánové, já si myslím, že to zase projedem, protože jsem si vzal deck, který má milion skeletonů na challenge, co jsou snowbally. Takovej jsem medlet, dáme pánové. Ty snowbally jsou snad každých 5 sekund. To je úplně crazy. Dobrý, možná bychom měli defovat víc. Možná určitě. Možná určitě, určitě. To je v prdeli. To je v prdeli. Proti Electro Giantovi ještě náš tady Skeleton deck. To je skvělá volba. Ale ne. Tohle to byl nejtupší nápad, co jsem kdy dostal. Tak jo. Já jsem angry. Takže dáme ještě jednu bitvu. Jak jsem říkal, ten Skeleton deck byl fakt blbej nápad vzít si na tu Snowball Challenge. Takže tady máme opravdu, ale opravdu poslední bitvu, protože už fakt nemám čas. Je to Double Prince Giant, ale je tam Phoenix, takže by to mohlo být dost OP. Budem doufat, prosím, jeden win v této challenge. To snad dáme. Tak jo. A dáme mu good luck. A jde na to. Tyjo. OK. Typek zjevně už ví, co se děje. Ale naštěstí nás nestih úplně překvapit. Dáme tady hnedka Gianta, uplatíme mu tady to, co on nám tady dělá. Pojď, jeden hit, frajere. Dobrý. Dáme sem ještě Minera. A jim ho hitovat mezi tím. Podíváme se, čekáme si, jestli tam hodí nějaký skeletony nebo něco podobného. Aspoň tohle, dobrý. Tak jo. Zase se mi zdá, že ty snowbally jsou častější a častější, přitom zjevně ne. Nebo aspoň si myslím, že ne. A ubrali jsme mu tady 400, to je docela dobrý. Dáme dozadu. Phoenix je on docela pomalej, takže si jenom možná procyclovat k tomu Giantovi. OK. On se respawne, ale frajere. S tím asi počítá pravděpodobně. Dáme tady Arrows. Sem takhle dáme. Dobrý. Princeska je v čoudu. Phoenix je dobře ničí, se už nerespawne, když umře, ale Giant dal do taverky dost velký damage. Tyjo, 115 jenom, tak to už je v podstatě na jednoho minera. To je zatím nejlepší situace, ve které jsme byli. V této challenge. Dobrý. Snowboy nám v podstatě nic neudělali. Víte co, jdem tady na druhou tower. A vlastně princové můžou skákat, jsem úplně zapomněl. Dáme tady. Zapne tohle. Bum. A pušem i druhou towerku. Týpek nemá vůbec šanci. Tak jo. Má tady princesku, já dám asi dozadu, no počkáme si, co udělá. Já tady dám takhle Gianta asi. To je marný útok, dámy a pánové. Od něho. Dáme sem zase tohle. Dáme sem Minera. Takhle to celý zapnem. Umři, děkuji. Dáme tady prince na druhou. Miner mezi tím dodělává tu levou. Dáme sem Arrowy na princesku. Bum, druhá taverka je v čoudu. Skvěle. Dáme sem prince. A ten se respawne. Jo, z těch se respawne, že to lognul. Ale asi na tři ho nestihneme dodělat. Už budeme jenom defovat, ale tentokrát je vidět, že když si zvolíte správný deck a neděláte kraviny, tak a jedá, neměl bych čumět ty kamery, když tady mě pušuje, tak to jde i vyhrát. Tak jo. Tohle byla good game, well played. Oni dali delay mezi ty emoty, takže to trvá chvilku, dám tady Skeleton Kinga emote, že jsme vyhráli. A dáme, yes, dokázal jsem to konečně. Dal jsem win v každý z kategorií, v podstatě kategorii, nejsem to kategorii, ale v těch game modů, co tady dneska máme,
Takže já jsem konečně spokojený, doufám, že jste spokojený i vy tady s tou epizodou Clash Royale. Mně se to strašně moc líbilo si to po 3 letech takhle zahrát. Bohužel další epizody nejsou v plánu, možná zase příští Vánoce třeba něco natočím, ale další video z Clash Royale bude. A budou to samozřejmě bořeči mýtů, který nevím tady v ten moment ještě kdy vyjdou, ale určitě se budete mít na co těšit, protože budeme zkoušet mýty, který jsme zkoušeli v prvních bořečích mýtů před těma asi 5 nebo 6 lety. Takže to bude dost úžasný. Každopádně já doufám, že se vám tady ta dlouhatánská epizoda líbila. Pokud ano, určitě hoďte do like, pokud ne, dejte dislike. Pokud chcete vidět víc podobných videí, když vlastně jsem říkal, že nejdřív za rok, tak dejte odběr. A uvidíme se někdy u dalšího videa. Takže zatím, ahoj. Říkám jenom čus, takže zatím čus. Cringe, že jo.